Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího Let's Play a opět tady vidíte, že už jsme se rozhodli z MrCooper.cz natočit konečně druhou sérii Feed the Beast. Takže ahoj MrCooper. Ahoj Vidníku a zdravím tvoje i moje fanoušky. Přesně, Vidník asi řekl tak nějak všechno, co my jsme potřebovali říct. Hlasování nakonec dopadlo tak, jak dopadlo a dopadlo velice dobře. Pacha Creeper! What? Jo, sorry, Creeper je tu dost. A Enderman! A už je nasranej, bacha! Ne, to nemá cenu. Já mám 4 srdíčka. Jde po mě Enderman, OK. Takže hlasování rozhodlo. Vlastně o našem dalším dění. Žádali jste o novou sérii. Takže my jsme se spavnuli, chtěli jste to od úplného spavnu. Tudíž jsme vám vyhověli, tady jsme se spavnuli, tady někde, tady, takhle. Tady jak je ta díra, ne? A nekoukej se tomu Endermanovi do očí. Nekecej. A tamhle se zabydlíme v té vesnice. Vidníku, dej tam X-ko, ať ví jako, tamhle. Kde je. No já už tam běžím, protože za mnou lezl pavouk. A do mě střílí skeleton a jde po mě Enderman, bych řekl. Proč jsou tady ty turčky ve vzduchu, nebo jsem já tak navedený? Ježiš. To je Vuk 147 a řekl bych, jsem to četl někde na fóru, řekl bych, že to buguje. Tyhle, to je hnusně vygenerovaný. Hej, pomoc, pavouk. Měl by to bugovat podle všeho Towncraft. No, paráda, zrovna potřebuju blok CB, rozkopu. Co to bylo? Nic, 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 tady vůbec někdo nic. Klepe. Jo, to tě tak milujou, že tě potřebujou. Do prdele! No tam ne, tam hlavně ne, počkej, ukažím. Hurá! Ukaž, kde seš. Jo, našli jsme marblový doly, ale našel jsem je tím způsobem, že jsem do nich spad. Jo, tak já zalezu do nějakého vesničanského domečku. Zalez, dělej, já tam jdu za tebou! Ochu! Dobři! Zavři! Jo, chuj, já jsem se lek, co je to za negra za tebou. Ale podívej se ta... Já ho viděl, já jsem ho taky, když jsem přišel. Zavři, zavři, dělej! Zavři ty dveře! Bože, ty ho jako chceš vevnitř! A on zavře dovnitř. Tf. Že mi děláš prdel. Ale docela zajímavý je, že tamhle vepředu z těch dveří se asi nikdo nikam nedostane z toho kostela, nebo co to je. Himmelaudon. Jo, chuj, ty vylezeš a už je po tobě. Okej. Okay. Hej, proč se nemůžu portnout na... Proč se tamhle ničí blok? Už ne. Tf. Jako se nemůžeš portnout? Jo, server má lagy. No a to se vyplatí. Server má lagy. Čekej, hele, juu, koukám z okna na mrkvičky. Kde seš? Jo, ty jsi tam už vykopal. Já jsem v té věži, v tom kostelem. Já tam půjdu asi za tebou. Tady se mi to vůbec nelíbí, tak ještě. Au! Pojď ne, nahoru, no. Ne, já chci dovnitř. Nahoru. Počkej. Ne! Fuj! To mi co chtělo bouchnout venku už. Pojď nahoru, dělej! Já už lezu, jaba... Je! Ježiši, ty tam máš pavouka! Ježiši, co tu dělá? Já jsem ti ho asi přived. Už se schodil dolů. A je creeper před dveřma. Já vím, vole, toho jsem to taky přived. A ještě nám tam málem bouchnul. Jen tak bajvočku. Jenčka, já koukám. Tady je docela pěkný výhled. Neschodí mě. Já mám lepší takovej východ slunce. No, to samozřejmě trošku opravíme tu generaci té vesnice, ale trošku jste říkali, že si to máme dostavit. A já jsem se rozhodl, nebo my jsme se rozhodli, že to tak trošku spojím. Spojíme, pardon. Ne, creeper! Puf, udělalo to boom? Udělalo to boom. Veliký boom, je. Ale už tu není. Ale už tu, tak, to je logická věc celá, ale tak OK, tak už tam není. Takže to bude první úkol opravit vesnici a aby jsem to domluvil, ty kraviny, co jsem chtěl říkat, tak spojím ty dvě věci, které jste chtěli. A těmi dvěmi věcmi jsou konkrétně, počkej, musíme si nakutat nějaký dřevo. Jsou ty, že to dohrajeme za kamerou. To znamená, že domeček, timelapse už asi dělat nebudu, protože jsme se taky ještě na tyhle ty věci rozhodli, Vidniku, ty nám ano, to pověs, aby tak. Jsem zase nežmanil fury na rozhodli jsme se na tom, že si tady zabydlíme. Teda asi nejspíš se zabydlíme tady v nějakém domečku od těch vesničanů. Já jsem teďka dostal takový nápad, že by to mohl být zrovna tady ta věžička, ten kostel, teda jestli. Nebo já nevím, jestli máš nějaký lepší nápad, ale přijde mi to takový, že. Budou se tam blbě dělat schody, jestli ti to můžu tak říct. Počkej, ukáž, já se tam jdu podívat dolů.
Ale víš co, že se úplně liší od těch jiných domečků tady. Jo, jako myslíš, že jako, že až budeš nalitej, že zabloudíš, jo? Kámo, ahoj. Co je? Tady chybí kus skedy. Jo, čau, to je okno. Okno. Mně by se líbil tady ten s těma knihovnama. Možný. Ale tady Lukáš. taky chybí stěna, vidníku čau. To není možný, všelej. Ty ho nikde nejde. To jsme dopadli teda s tou vesnicí, to To jsme jim zatím. O, zaděláme, tady to budeme zaděláme. bydlet, tady se mi líbí, vidníku, tady. Jo, jo, hele, tady je taky dokonce. Tady je to pěkný. Jo, to je ono. Počkej, proč tady malujou deštník, měsíc, kozy a něco? Co to Dark je? Moon, no, Mistcraft. Tady v FTBčku můžeš mít víc světů. To znamená, že v jednom můžeš těžit, v jednom můžeš stavět a tak dále. Jo, a to mu zavřu. Ale ten domeček je strašně maličkej, ale těch domečků je tu všeobecně málo. Hej, ve Zlatém Brnku. Já No, radši ho viděl. nechám, ať jde potom vesničanovi, protože nějak na něj nemám náladu. Vidníku, chce to dřevo. A chce to hodně dřeva. Jaký máš na mysli? Jakýkoliv. No, je tu jenom tmavý, pokud se nepletu v tom lese. A ještě to Tady nějaký ještě bráber, i. ale to neber, takový to. Takový to Ty neber. divný, A toto. nebo si postavíme nějaký o trochu větší domeček, než mají ty vesničánci. To je jakoby stejný základ, co ty na to říkáš? Bychom taky klidně mohli, jaký seš, hele, No člověče, tak to ale. se ještě rozhodneme. A já teď teda zase budu žvanit opět, že jo, klasika. A budu žvanit, a jak jsme se rozhodli. Takže hraní za kamerou nebude tak úplně pravdivý. Domeček budeme bydlet třeba v tomto myšleno, prostě de facto v jakýmkoliv. No. Hotovo. Poté teda za kamerou si nebudeme dělat želvy, protože jsem sehnal nějaké nové programy, takže želvy vám opět ukážeme pro někoho třeba, kdo s tím moc neumí. A čílel po mně skeleton. Takže želvy taky uděláme, ale ku příkladu těžení už vám nebudeme asi ukazovat, co se týče těžení želv. Protože si myslím, nebo já osobně si myslím, že je to zbytečný výdniku, co říkáš ty na to, podle mě jako A to si myslím už taky. viděli, jak ty želvičky těží, takže jim jenom ukážeme ty programy a tak. A ty stroje a podobné věci si doděláme za kamerou. Pokud vás zajímá, jak se ty základní stroje, které jsme si vyrobili v posledním díle FTBčka, Jo, v nemůžu na to minulý vzpomínat. série. Bude plakat. Nebudem. Nebude. Ale ten zombík furt tady nahání toho vesničana. Tak oči to už je, Helena. Nebo jestli v tom chceš zabránit, tak klidně můžeš, jako proti tomu na nic nemám. Nechci, dobrý. Jo, V tak v pohodě. pohodě, v pohodě, no Já jenom se potřebuji někdy dostat do dolů. Já vůbec nevím, co ty děláš, popravdě. tak. Já těžím kamen. Poprvé Tak, řečeno. to si hodnej, to si Ať si šikula a uděláme ze dám základní ti vybavení. jedničku s hvězdičkou. Jej. Tak. A proč mi nepade? Máš taky lag serveru? No, tak občas se bugne třeba kostka nebo tak, ale to je asi To všechno. zase jsem se hosting zažívá nějakou krizi. A přesně se vsadím, že na tohleto jsme doplatili s IP adresou. Řeknu jsem se hosting, nikdo si nás našel. A už to bylo prostě. Už to bylo na Takže světě. teď si klidně nás najdete, klidně si najdete IP adresu. Pokud si to odhlasujete, já vám ji klidně dám do popisku videa, ale je vám to proplatný, páče tady Asi. whitelist. Asi tak. Konečně. Po 150 letech. Hele, tak popravdě by mě v životě nenapadlo, No že mě taky jako ne. To tohle to jako... někdo udělá. To by nenapadlo asi nikoho. Hele, někdo u nás doma klepe, nechceš tam dojít? Ale hele, tak já tady zatím ještě chci doničit ten dřevěný krompáč a natěžit co nejvíc kamene na základní vybavení, takže ještě chvilku počkej, když tak. Jo, já jdu teda popravdě sklidit mrkvový pole a zasadit nový, protože mrkvičky to byla naše velká obživa. Alespoň teda Okej. moje, to je zdraví na oči. A já, jelikož jsem v Minecraftu úplně slepej na rudy a na podobné věci, To já tak se mi taky. mrkev bude hodit. To mý fanoušci určitě vědí, že já jsem v MCčku úplně totálně slepý. Já nevidím vůbec nic, co bych měl vědět, ale vidím to, co nemám vidět. Takže asi tak. Takže bez dvojsmyslu. Samozřejmě bez dvojí smyslu. Dobře. Těch kamenů už To budu je mít takový hnedka nezvyk, víš 100. co, jak já to nenatáčím, protože já tady třeba mluvím a tady jsem za tady je obrovská jeskyně a ty vůbec nevíš teda jako konkrétně zrovna o čem mluvím, jo. To nevím, ale už se jdu podívat za tebou. Funguje normálně teleport třeba? Funguje?
Nebo měl by teda, doufám, že Ale funguje. proč když dám tab, tak se mi tam neukáže prostě to tvoje jméno. TPA? No Dáš jo. TP? Jo, ale TP nefunguje normálně, ne? Ale dřív fungovalo i A teď TP. jsi tady u mě. Jo, už jo, ale nefungovalo mi tam hodit automaticky to jméno. Ale bylo teda lag, protože už jsem to dával asi před 10 sekundama. Je to OK. Jo, ty lagy jsou, za to se vám omlouváme, teda jakože asi ne hry, ale spíš toho serveru. Ale už to Tady dlouho jsem vyrobil nepřetrvá. krafťáček, my si nějaký ten domeček vyrobíme a já nevím, co by si v tom prvním díle chtěl dělat. Já Pravdě v nevím. minulém díle jsme tak jako těžili, kopali a tak, ale já bych sem popravdě nejradši tady opravil asi tu cestu. To je možný, hele, máme Trošku takový problém. zkulturnil tu vesnici, i přesto, že jsem před chviličkou říkal, že to uděláme za kamerou, si myslím jako, že by nebylo možná na škodu to udělat na kameře. Jo, a zkus se dostat jenom tak by očko do toho crafting table, jestli ti to taky bude trvat takovou dobu jako mě, nebo jestli tam budeš hnedka. Já už jsem kraftil doteď. No já předtím právě taky, ale teďka už je to nějaký pomalejší. Takže my zkulturníme tu vesnici, samozřejmě ji oplotíme, osvítíme, aby tu byli nějaký vesničani a Jo. prostě kulturníme, jako Hele, pojď bude sem. trošku si tu s tím pohrajem, Hele, počkej, chytej, něco chytej. málo za kamerou, takže se nedivte, pokud... Jo, ještě o té pravidelnosti. Jo, děkuju, děkuju. Někdo, kdo Nemáme. neviděl Vídnikovo informačku. No. Sice by to mělo asi říkat Vídnik, no, jestli chceš, říkej to ty, ale prostě střídání videí pořád platí, jo. To znamená, že bude to ob video. Tenhle první díl bude u Vídnika, druhý díl bude u mě. Bude to Přesně ob tak. video. Je to tak, Vídniku? Říkal jsi to v té Jo, informačce? říkal jsem to přesně takhle, ano. Nepleteš se. Kde seš? Pojď sem, ještě To tě jsem hodím rád. sekírku. Tak. To je všechno. To je všechno, co jsem udělal. A ty lagy, ty jsou teda celá festovní. To se musí... Jejda. Ale Pojď to sem, asi nachytej. bude blbá náhoda, že je to připojení špatný u nás dvou, viď? No, to bude asi... Hodně blbá nálada. Ne nálada, náhoda. Tf. Náhoda. Já jsem hodně blbá. To není možný tohleto. Co mi stát jenom mě zase, abych řekl takovou blbost. A hloupou. Můžu ti s Hloupou něčím, blbost, no. pomoci? A tady vesničan zabloudil, Můžeš jak mám dělat? upravovat ty chodníčky, kopej, gravel, trošku prostě víš co, aby to nějak vypadalo, jako. Chápeš? Jo, to... Počkej, tak já to vidím tady třeba, to je ono. To Ej, ale bude ty vesničani se mi vypadat. tu pletou. No to mě taky, hele, to bude úplně v pohodě. Co prodáváš? Za 21 uhlí emerald, hej, to musíme schovat, to je ten asi podle mě nejlepší, co se v Minecraftu dá získat. Já jsem se A s nima nebo nikdy dokáže moc ho tu máme, nezabýval. tak beru emeraldy od něj. Tak, já přemýšlím. Mám strašně málo štěrků. Strašně No, málo. musíš jako si nějaký jakože nakopat, no. Cože? Ze tří políček máš jenom 26 vítů, teď byl všechny vyrostlý. No, tak tady ještě máš dva kousky nebo kolik. Se tam vezmi, když Jo, já tak. jsem ti nehodil mrkvičky, pojď sem. Už Na, běžím, máš už tam půl stoku běžím. mrkviček Dobré, tady na beru. zemi. Děkuji velmi pěkně. Mám je. Ty A takhle. zasadím sídy, pak jim tady ještě doděláme polička na melouny a tak. Popravdě já jsem měl svět, ve kterým jsem hrál nějakou dobu, takhle v Minecraftovi, ve vesnici, bydlel jsem taky v domečku. Jo, to jsme neřekli. Co? Ne, nejdřív dopovím tohle. Tak povídej. Bydlel jsem tam takhle taky v klasickém Minecraftovém vesničanském domečku a už nevím, co byla priorita toho, co jsem chtěl říct. Jako. To se vyplatí, jo. A to se vyplatí. A to je tak po každý, hele. Když o něčem začne mluvit, co chceme opravdu něco důležitého, tak to pak nikdo neví. Teďka jsem položil štěrka, on byl ve vzduchu, tak OK. Úžasná věc. Počkej, ty mi ho stavíš nad hlavou, ne? Protože on se mi tady jakože furt respawnuje. Kde? Já jsem úplně jinde, hele. Takže to asi neklapne. Tak to nebudeš ty. Tak sorry, malá mailka. Tak je tam určitě háže vesničan, víš co? To bude ono. Hop, hop. Ukaž, jak na tom seš tady. Pane gurmán.
Jo, my ještě máme tady nahoře vlastně ty chuligány, no jo. Já bych tady jako, nevím, jak to chceš udělat, já myslím, že tady je ten domek před, kam koukám, je úplná totální blbost, všech blbostí. To je tam Víš, jak jako... to chci udělat? Přesně tak, jako jsem to dělal v svém saveu. Takhle, předvážím ty dveře. Člověče, ty jsi inteligentní. To není o inteligent. Mně by to například nenapadlo, takže já si No tak. jasně, ale tak. Dej mu tam ty ošklivý schody. Já jsem se, že tady bude Zatím, rovina. zatím jenom, aby tam něco měl prostě. Jo, aby si nestěžoval, že mu zmizely schody. Prostě tak. A ten Já štěrk, mu tam nevím. dám Oakwood. Člověče, poprvé v No, životě to mám jsem inteligent popředu. teda, čověče. Co? Tady na té straně mají tři bloky, tady mají jenom dva. Já jsem na to před chvilkou koukal, ale jako to myslím, že není problém, Tak mu jako. tam uděláme jakhle dvojitý okna na obou stranách, hele. No, to je nápad, to je On bude ono. rád. Bude rád, aspoň bude Ale mít s tím si výsvětla. vyhrajeme víceméně asi mu za kameru. Tady potom prodloužíme někam do lesa ten chodníček a tak Jo, bla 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 bla. To už stačí. Ale poprvé v životě mám potřebu mít jít štěrku, to není možný. Vždycky na štěrk nadávám, že hnusnej, ošklivý, na něco nepotřebuju a teď ho máme Ty, ale málo. popravdě, mně se líbí defaultním texture packu i v tomhle tom, já nevím jak ty, hej, ještě jsou tady brambory, ty, No, tože mně jsem se si nevšiml. líbí jenom takhle v souvislosti s vesničanskýma chodníkama, jinak. No jasně, jasně, ale popravdě jako i chodníky by jsem si z nich postavil, i kdyby jsem nebyl ve vesnici. V To já jsem žádném jde saveu chodníky vím, že jsem to nedělal. neudělal, v žádném saveu jsem to jako nedotáhl do toho, vždycky jsem to dělal většinou z kablu, teda jsem dělal ty cestičky, což ani nevím proč, protože v defaultním texture packu to byl pěkně hnusný blok. Já jsem to dělal A z... no, ono tady v tom taky není nějak moc hezky, ale to je jedno. Počkej, z čeho jsem Jo, to ještě tu dělal? lampu by to chtělo, tu lampu trošku předělat. Trošku. Trošku. Okej. Čím se vlastně nejrychleji ničí vlna? Nůžkama, ale ty nemám. Nůžkama. Nůžky došly. A tam tu trošku necháme. Nůžkama, nůžkama, ty nemám, nůžkama. A tak se to jako Hele, ale později, já no. mám strašný lag jakože toho serveru, já něco seberu a mám to až za 20 min. Já přibližně taky, třeba když se chci teďka podívat do crafting table, tak čekáme. No, za 3 sekundy přibližně, it's okay. Hele, měříš si nějak, jak dlouho to točíme? Ale vůbec, poprvé životě jsem si na ten druhý monitor, co mám za počítačem, nehodil hodiny, takže vůbec netuším, kolik točíme. Je paráda, já nevím, kde je ten skaton, takže já tady mlátím prostě, on je někde pryč. Já myslím, že to bude tak, jo, 20 minut, nevím, netuším. Já bohužel se obávám, že taky nevím, ale říkám, ono v tom prvním díle není co dělat, takže my si do příštího dílu jako ukončíme to, nebo on myslí, že ne Jo, ještě? já už bych to ukončil tady, pak za Jako záznamem opravíme pilotní domy. díl, prostě tady to bude jako opravdu Aha, už je aby se první to... díl, ukázka pouze, že jsme se rozhýbali v nové sérii a teda postavíme si nějaký podobný domeček, jako mají tady vesničani. Já už vím i kde, bude nejspíš tady, ale to ještě uvidíme. Tady jsem myslel, že ho uděláme. Okej, o to klidně můžem. Uvidíme. A my teda do příště opravíme vesnici. Uděláme želvy, ne, to bude až jakože na kameře. Takže druhý díl, předtím to byl timelapse, ale v této sérii budou druhý díl želvičky. Takže v příštím díle, ano, už takhle rychle se můžete Těžit, můžete se těžit na těžit želvičky. budou želvičky, vy se můžete těšit. Takže já se loučím se svýma fanouškama a s tvými fanouškama. Já se taktéž loučím jak Pokud s se vám týma, video tak s nima. líbilo, lajkujte, sdílejte, odebírejte a A Vítejku, my se na vás těšíme máš u prostor. dalšího let's play. Já myslím, že jsi už jako potřebný řek, takže čau.